střípky z rozhovoru s Johnem Holtem. Za 40 let se nic nezměnilo. Už před 40 lety John Holt, spisovatel a pedagog, propagátor unschoolingu a autor tohohle slova samotného a v neposlední řadě průkopník v oblasti teorie práv dítěte, říkal, že se od jeho dětství se školstvím nic moc nezměnilo. A nezměnilo se to doteď. Dotazy, které padají v talk show ze začátku 80. let 20. století, dostávám i dnes. Úplně stejné. A nejen já, i rodiče homeschoolerů a unschoolerů ze zahraničí, jak ukazuje velký online homeschooling summit, který právě probíhá. John Holt, stejně jako mnoho lidí před ním i po něm, dnes a u nás třeba Jana Nováčková, během svého života přestal věřit, že se může systém státem řízeného školství změnit. Nemůže, protože byl vytvořen k jasně danému účelu, k výchově poslušného vojáka. Navíc je výhodný pro stát a pro lidi, kteří vyznávají hierarchické a autoritářské uspořádání světa. Řešením pro nás, kteří odmítáme své děti tomuto systému dát, je odchod z něj. Nenechat si od nikoho diktovat, co se mají naše děti učit. Přestat si nechat brát zodpovědnost za životy naše a našich dětí. Odcházet ze systému všude, kde to jde. Už před 40 lety John Holt říkal: děti přicházejí na svět neuvěřitelně zvídavé, toužící po poznání a naprosto kompetentní k tomu se učit. Jsou to vědci v tom nejdoslovnějším slova smyslu. Pak přijdou do určitého věku a tento proces je dospělými přerušen, protože ti si myslí, že odteď prostě budou řídit a kontrolovat proces učení dětí. Zacházejí s dětmi jako s prázdnými nádobami, do nichž je třeba nalít cokoliv, co si zrovna dospělí myslí, že je dobré a správné. Dětská zvědavost, nezávislost, sebedůvěra ve vlastní schopnosti je podkopávána a ničena. Trvá to maximálně pár let, než se z dětí stanou ty unuděné, apatické bytosti, které vidíte ve školách. Školy jsou místy, kde se děti naučí být hloupé. A to, co je činí hloupými, je právě to, že dospělí řídí a zasahují do jejich procesu učení. To jsem napsal už v roce 1958 ve své knize Proč děti neprospívají, a to na základě zkušeností z prestižní školy. Nechcou školy místy, kde děti mohou pokračovat v tom, co dělají od narození. V objevování světa takovými způsoby, které jsou pro každé dítě ty nejvíc produktivní a konstruktivní. Poskytněme jim pomoc, řeknou-li si oni, odpovídejme na jejich otázky, buďme jim k dispozici, vytvořme prostředí, kde jsou dostupné zdroje, které děti chtějí, ale přestaňme rozhodovat za ně o tom, jak a zda vůbec to vše použijí. Jak by šly školy změnit k lepšímu? Měly by být menší, mnohem menší, a učitel by měl mít naprostou autonomii. Měl by si sám určovat, co bude učit a jak, měl by být akademickým šéfem své vlastní třídy. Modelem pro školu by měla být rodina, ne továrna, jako je tomu dnes. Mělo by existovat obrovské spektrum různých škol. Chtějí rodiče dát dítě do školy, kde se nosí uniformy a děti musí sedět s rukama za zády a chovat se jako malí vojáci? Ať tu možnost mají. Chtějí úplně jiný typ školy? Ať si mohou vybrat. Myšlenka, že obří systémy mohou být řízeny centrálně a uspokojit všechny, vede jen k nekonečným hádkám o tom, co je třeba změnit a jak. Myslím, že v populaci není mnoho lidí, kteří by skutečně oceňovali společnost dětí, kteří je berou vážně a mají radost z toho, že mohou přihlížet jejich růstu a vývoji a cestám, jak tihle malí lidé prozkoumávají svět. Pokud jste jeden z nich, pak víte, že je to ta nejúžasnější věc na světě. Pro takové lidi není těžké rozumět tomu, co říkám o dětech, jejich autonomii, o tom, že jsou vnitřně motivovány k učení. I ti, kteří jsou zpočátku skeptičtí, prozřou, když pozorují své děti. Ale většinová společnost? Ne, ti ne. Většina škol je naprosto proti svobodě, naprosto věří tomu, že děti neudělají nic dobrého, pokud je k tomu někdo nedonutí. Tohle přesvědčení o tom, že děti jsou vlastně špatné a neschopné, pochází z kalvinismu, z protestantismu. Ve většině kultur taková generalizace dětí jako v té naší neexistuje. Hodně mě ovlivnil Erich Fromm a jeho kniha Strach ze svobody z konce 40. let 20. století, v níž mimo jiné poskytuje svůj pohled na to, proč uspěl v Evropě nacismus. Ta hypotéza je, že lidé se cítí v podstatě bezmocní,
proto se upínají k symbolům moci, k autoritám, s nimiž se mohou identifikovat. Myslím, že moderní společnost vede lidi k tomu, aby se bez vedení cítili bezmocní a bezradní. A proto chtějí cítit, že mají kontrolu nad ostatními lidmi, jak jen to jde. A děti jsou přirozeným cílem této touhy. Učení historie ve školách? Vždyť ani sami historici se neshodnou na jejím výkladu. Argument, že je třeba ve školách studovat historii, abychom pochopili současný svět, je nesmysl. Na druhou stranu historie je hrozně zajímavá. Ale pokud zájem o ní přežívá, pak je to proto, že je prostě fascinující pro určitou skupinu lidí. Školy ale zájem dětí o historii spíš ničí. Děti milují poslouchat vyprávění prarodičů o tom, jak to bylo, když oni byli dětmi, jak byly věci dřív, co lidi nosili na sobě, jak žili. Ale sedět nad špatně napsanými učebnicemi a cpát si do hlavy letopočty, to děti jen utvrdí v tom, že historie je nezajímavá. Školy pokazí všechno, na co sáhnou. Děti by měly mít stejnou nezávislost jako dospělí, včetně práva pracovat za peníze, práva na rovné a férové podmínky, práva volit a práva vybrat si nové rodiče.